Vy jste panel. My jsme panel. Panel, pojďte si hrát. A čtyři osobnosti. Polož otázku, na kterou si dál odpovědět ano nebo ne. Tři neznámé profese. Cesta k poznání profese je velmi složitá. Jste v prostoru? Ne. Sedíte? Ano. Používáte oči? Ne. Škrtám další věc. A jeden speciální host. Je tato herečka schopnou hospodyní, myslím? Inkognito. Premiéra ve čtvrtek večer na Primě.